Takže ahoj, já vás zdravím, já jsem Petrosaurus a vítám vás u dalšího návodu, jak si vytvořit Minecraft plugin. A dneska začneme s takovým už trošku větším pluginem. Bude to na takový zbraně. Asi to budu muset rozdělit na 2 díly. V tomhle prvním díle si vytvoříme takové API na to. A v příštím díle už uděláme ty další věci. Takže New Java Project a pojmenujeme si to třeba plugin 6. Já si to pojmenuju plugin 6, vy si to pojmenujte jak chcete. Tak zase tam přidáme craft bucket. Pořád je to stejný. Tak máme ho tam. Vytvoříme si zase Java package vaše jméno třeba třeba plugin nebo název pluginu, to je jedno. A teď si do toho vytvoříme zase Java class, pojmenujeme si to main. Tak, zase vždycky jdeme extends Java plugin, tak importujeme. Dobrý, a public void on enable. Tak je, co jsem to udělal. Dobrý. Takže get logger .info. Tak plugin byl zapnut. Tak teď public void on disable. Tak zase je, pardon, dobrý. getlogger.info. Šup. Tak plugin byl vypnut. Ale dobrý, vypnut. Dobrý, uložíme. No a my teď zase si vytvoříme další Java class. Musíme si označit tu Java package. Tak a teď zase pojmenujeme si to třeba zbraně, nebo API. Tak. No. A jak jsme si vlastně vytvářeli třeba tady to public void on disable, tak my si tady vlastně vytvoříme svoje vlastní public void use. Tak teď bude player boolean sheep a int počet. Tak. Dobrý. Takže jsme si vlastně vytvořili svoje vlastní void. Void je, že to nemá žádný takhle ten return. Jo, tam to nemůže být nic. A máme tady argumenty player. Boolean, to je, že to je vlastně něco jako bez toho, kdyby to bylo void, že to má výstup, ale ten výstup je jenom true nebo false. Int, to je vlastně číslo, který jsme si nazvali počet. No a my si teda teď uděláme if player se nerovná 0, ale já jsem tam zase dal se nerovná 0 a já jsem to samozřejmě obrátil. Ne, neobrátil. Tak co teda? Takhle? Jo, dobrý. Jo, uděláme to. Ne, uděláme to takhle. Takhle getlogger.info
bookit.getlogger.info hráč nesmí být nul třeba, to je jedno. Tak, if počet se rovná, nebo je větší, takhle je větší než třeba 5. Getlogger.info nebo info. No tak info, dobře. .info, pardon. A počet nesmí být větší než 5. Tak. Dobrý, tohle máme připravený. Teď si ještě připravíme item stack. Item stack to je vlastně jakýkoliv item, jakýkoliv počet těch itemů, takže public item stack sheep rovná se new item stack material tečka. Ale co jsem to zase udělal? Material tečka teď jsem se do toho zamotal. Material tečka arrow a důležitý je to čárka 1. To je počet vlastně. Teď si importujeme item stack. Tak. No a my to vlastně máme skoro připravený. Teď se ještě tady uděláme player interact listener. Tak tam si uděláme implements listener. Tak. Teď si tady dáme get server get plugin manager register events new interact listener tak. Já musíme to uložit, až teď nám to půjde. No takže my to máme připravený a v příštím díle si teda uděláme, že když se klikne třeba s krumpáčem, tak to vystřelí. Takže ahoj.